Smustili farmu. Co tam dělá Rivon? Nestýluj mu farmu. Vzal jsem si prvních 6 minionů z první waveky. Celou první waveku jsem si vzal. Jsou tam 3 lidi, teleportoval se tam z nějakého důvodu Riven. Vůbec nevím, co tam dělá. Tady ten bullshit, co tam s náma je na té lince, ten Kog'Maw je úplně na nic. Hej, jdou nám sem všichni, musíme jít asi pryč. Jdeme pod na vest? Asi jo. To zahrady Relio. Prostě mi vezme my ten muzer, že to je ten Kog'Maw polský. Který mimochodem taky vůbec nic neumí. Zabít to, když je tam tak free. Prostě závodníkem. Já jsem zapalil omylem tu Riven jako místo toho. Takže jo. Oj, mačkej tlačítka. Já mám kvadru... Ne, nemám kvadru, ten na suzmi. Já jsem vzal pentu? Ne. Vzal mě pentu. Kretén. Já mu nebudu pomáhat, mi se nelíbí. Mi se nelíbí jeho styl hraní. Kolik máš takovou blbec? Tak vážně se teďka tohle děje? Jo. Tak vážně teďka tady... Tak vážně mi to teď děje, ne? Jo, vážně. Jo.